holka vědět, jaký je můj dům? Chceš-li holka vědět, jaký je můj dům? Chceš-li nebem to daleký pole, tak to je můj dům. Pod tím širým nebem to daleký pole, tak to je můj dům. Konečně zase doma, v té krajině české. Už mě to oudání po světě trošku znávalo. Hele, mého zrzounu, už je zase támhle. No jenom počkej, Martinovi neutečeš. Já jsem holka u Ondal jinačí grenadí než si ty. Takhle jsem svojí šavlí divoký olněčara na 2 půlky přepůlil, že hlava nevěděla, kde mu v tu chluku nohy stojí. A takhle jsem svojí mušketou samotného bimbašu z kobily si sundal. To vidíš, Zoune, když Pánbůh dopustí, i sukavice spustí. Teda, Martine, to je trefa, jak za starých časů, rovnou na hlavičku. Však to říkám, kdyby si samotný paša byla, Martinovi neutečeš. Stůj, chlapi! Seč máš kvůli v játrech! A sakra, on je nás tady víc? A to na mě míříš holí? Nebo máš upravdickou flintu? Bambitku, aby si věděl! A hnedle 2! To je přesila, to se vzdávám. Kdybys měl jen jednu, tak tě zkusím mejknout tady tou holí přes hlavu, ale jak máš 2? No. Dívej, hezká je. Za mýma voříškama krvena. Ale ty tam vzadu. A to si obyčejný, hajnej. Nebo sám pan postmistr? Já jsem ten proslulý loupežník Sarka Farka, známý za 9 řek a 9 vršků. Já jsem ten hrozný arcimordív, před kterým se všechno živí třese. A to mi spadká men ze srdce. Já už myslel, že budu nějaký oplejtačky s ouřadama. Ale s loupežníkem, to je hned jiná řeč. Ale se mnou není vůbec žádná řeč. Všechno živý, co v lese potkám, hned zabiju. Rysikem, ryštvrtím a basta. A vůbec, luď se se světem, já tady s tebou nebudu marnit čas až do noči. Však už mi taky bolej ruce. Tak to vidíš, Zoune. Tebe jsem před chvilkou poslal za posmrtní vrátka, no a za chvilku tě budu sám následovat. Poslouchej, loupežníku, nemohl bych se na tebe podívat. 40 let jsem na tom světě, ale živýho loupežníka jsem jak tě živ neviděl. Ani si to nepřeji. Kdo na mě jen jedním očkem pohlédne, hrozný strachov tu ránu pojme a všechny vlasy se mu hrůzou na hlavě zježejí. Kdo na mě oboma očima pohlídne, husí kůže mu naběhne po celém těle a do smrti smrťoucí veselý nebude. A na koho já ještě ke všemu zlej kukuču dělám, ten na místě dočista stumpachovatý. Počkej, jak jsi to říkal? Stumpachovatý. Ale ne to s tím strachem. Hrozný strach ho pojme. Pojme. 20 let jsem vojákoval, s různýma nepřátelama se potýkal, s divokou zvěří se potkával, ale strach, kamaráde, ten jsem jak tě živ nepoznal. Juknu na tebe aspoň jedním očkem. Nic. Juknu jedním očkem a strach necítím. Prostě musím podívat obouma. Loupežníku, ani když se podívám obouma očima, strach necítím. Nezbývá, než aby si udělal ten zlej kukuč. Tak, šup. Mord hadri krutitýrken, im laudon element, aranti quanti, tutti quanti, piškor kalibr, retere!
Je to marný. Umřu vás tak nepoznám. Máš tam něco dalšího? Co to je za nádor? No celou radost si mi zkazil. Jaká ty mám mordovat? Ty ze mě nemáš vůbec strach. Ty poslechni. Ty bys mohl být od minuty mlynářem v Čertově mlýně. Jásku, mlynářem? To nezní špatně. Hledej tam snad sekerníka. Od čerta starýho. Je to taková stará barabizna tamhle pod Královským hradem. Celý den je ten hrkáč sticha. Ale mezi 11. A půlnocí začne ten hrkáč rachotit. V tu hodinu se k němu živá duše nesmí přiblížit. Čerti hned každýho lapnou a musí s nima hrát čertovský mariáš. Kdo prohraje, toho v tom lejni rovnou rašmencnou. Už dávno si říkám, že by tam měl někdo dojít a udělat tam pořádek. Jásku, modýři, a ty jsi tam ještě nebyl? A co já bych se do toho plet? Já mám tuhle živnost a po mlejně netoužím. Ať si to pan král vyřeší sám. Ale já tu s tebou klábosím a živnost mi stojí. Tamhle po cestice jde nějaký nastrojený panáček, se mi zdá, že mu budu muset zatnout u pytlíka žílu. Zales a nekaz mě ražit. Zema slovo. Na skále háji stojí pěkná poušť. Zem malinká zahrádka vedle tmavá. Před díkem ublá potok skrze kvítečka. Asi 30 kroků dále stojí kaplička. Borovice tady jsou, skála by tu taky byla. No, 23, 24, 25, bane. Tady to ještě nebude. Ale mi to doma pěknou adresu. Pošlou čerta do neznámé krajiny za jakým starým omšelým poustevníkem a řeknou 30 kroků dále stojí kaplička. No teď, aby si sluci oči vykoukal, nohy uchodil a poustevnu nenajdeš. Dukáty nebo život! Šanči bazem tu radu chlapé skameníš! Tak vydá. Poustevníka jsem sice nenašel, ale už jsem aspoň loupežníka. A ti dva prý bydlí nedaleko od sebe. Hleďme se. Vážený pane, nejste vy náhodou poustevník Školastikus? A i kde pak? Já jsem taky přepadený, ale já to měl horší. Na mě šel s flintou a na něj jenom tady s tím klackem. No. Na mou duši. Dočista kamenej. Tomu říkám náhlá změna us. No jo. A co děláte s tou veverkou? To je jeho třetí oběť. Já, vy a tady ten zrzoun jsme tak říkajíc druhové v utrpení. No a s ní to dopadlo hůř než s náma. No a proč s ní takhle dřete kůži? Proč? Žaludek chudýho pocestního má své práva. Ale jestli chtěj, dám jim obrat žebírka. Ale to já radši pozvu vás. Strix ramlo karampluto abrakadabra šme. Není libo? Můj ty Tondo, to je nádhera. No tak krásného kukráčka jsem neviděl už moc těch No? No, že jsem tak smělej mladý pane. V které kuchyni tak dobře vaře, já jen až půjdu okolo, abych náhodou neminul. Já bych vám to řekl, ale vy byste dostal strach. Strach? Ty můj frňousku zelenej. Pamatuju, Martin Kabát, jak ti živs tak nepoznal. Povídaj. Tak si na to sedněte, ať se vám neroztřesou kolena. Martin Kabát, Dicinky ve stoje. To si pamatuju. Tak povídaj. V pekle. To jsem si mohl myslet. To nás pořád straší s plameným pekelným, ale že se na něm otáčí. Takovýhle krásný holoubátka, to už člověku neřeknou. Jo. No a jestli tohle s tím plamenem, tak s tou smlou to nebude taky nejhorší. Vsadím si, že s ní plnej sudy, aby měl lepší pivo. No to nemohu sloužit. Kdo to chce znát, musí se sám přesvědčit. A do pekla je přeci cestička široká a pohodlná. Však jsem se taky tady toho kamenného patrona ptal a něco povídal o čertově mlejně. Ale to je zbytečné, pane Dragoune.
Nač pak chodit ke kováříčkovi, když můžete rovnou ke kováři? Nač pak čertův mlýn, když můžete jít rovnou? Kam? Stačí, když mi podepíšete tady tu ceduličku a věc je vyřízená. A je. To bude problém. Proč? Já totiž neumím psát. Nedá tak cicíšky. A zadrž, analfabete. Taková znamení tam dole neplatí. Nic. Od bému jsou stavři starým. Jenom kdybych tu cestu do toho mlýna znal. Ale snadná pomoc, pane Dragoune. Když vám nemůžu pomoci úplně a docela, tak vás k tomu cíli alespoň popostrčím. Šanče pase, hlavo promluv. Fuj tebe, to je brnění. Celé tělo mě brní. Mluv stručně jak věci, loupežníku, nebo tě tady nechám stát do soudného dne. A pověz, kudy vede cesta do Čertova mlýna? Rovnou za nosem, ty čertovo kvítko. Jen si dej pozor, loupežníku. Pán je kouzelník. Mohlo by tě to sakra mrzet. Ale teď říkám, rovnou za nosem. Tady za tím lesejkem je poustevna, no a vodní už je vyšlapaná cestička. Rovnou pod Zámecký hrad. No a tam je stará vrba a u ní stará dřevěná lávka, přes ní přejde zkoušek pod kolem potoka. No a tam už máš ten váš zpropadený mlejn. No tak vidíte to, pane Dragoune. Máme kousek společné cesty. Nemohl bych si už konečně sednout. Tak si sedni. Vás dva mi byl čert dlužen. Ale ty čertu dluhy nevyčítej. Však on se tě na ně jednou sám přijde zeptat. Tak pane Dragoune, hodně štěstí v Čertově mlýně. Mám? Já tady mám ještě nějakou záležitost s poustevníkem. Já vím. Taky ceduličky. Taky. Vegetarián. Hamafojka berduro pistokli to fakudáto. Hej hola, zbožný poustevníku, jsi pak doma? Počkej, já se podívám. Kde pak bych byl? Trávím čas v modlitbách. Mohu tedy vstoupit? Vstupku tě, sily dobrý. Buď zdráv, moudrý muži, a přijměte to narodného pána, jenž tobě našel zalíbení. No je to za nesmysly. Cítím z toho zápach spáleniny a pak je satana. A dej pokoj poustevníku. Což pak tě pouhá změna jídelníčku může vyburcovat tak neomaleným pochybnostem, což pak není jedno, čím cítíme své hříšné tělo. Jedno? To ne? Či vlastně ano. Jídlo nám pouze dopomáhá, abychom prodlužili dobu své pouti tímto slzavým údolím. Ano. A tím i dobu svého pokání. Ano, to si řekl znamenitě, moudrý muži. Až na ten boj s hříchem a pokušením si přitom maličko pozapomněl. Tak je to. Je třeba aktivního boje proti hříchu. 30 let tu umrtvuji své hříšné tělo. Já vím. Kobylky, kořínky a pramenitá voda. Nehledě ovšem na ten nebeský chléb, co ti se pravidelně nosí andělé. Pak také víš, že je toho chleba málo. To bych prosil. Pěkně tě zanedbávají tě hořejší. Panečku, kdybych já to měl v referátu, tak ti sem lítají anděle 3krát denně s mísami plnými nejvybranějších lahůdek. To bys nebyl takováhle sušánka. Odstupek, kelníku. Už podle řeči jsem poznal, co jsi zač. Dej pokoj, Češkolastiku, a řekni mi upřímně. Máš ty při téhle své chátralosti ještě vůbec nějaká pokušení? Víš, myslím ta tělesná. To ale pánu bohu nemám. 30 let tu žiji. Kobylky, koříka, pramenitá voda, já vím, a to je právě ta chyba. Jak chceš dosáhnout svátosti, když o ní vůbec nebojuješ? Pořádný poustevník má přemáhat pokušení 99krát za den, kdybys měl alespoň nějaké smyslné představy. Oče školastiku! Co to bylo? Oče školastiku! Na moutě dívčí hlásek. Princezna Dišperanda, zmiz, cizíče. Nezmizím. Blíž se teda našeho nejasnějšího panovníka, zmiz ti povídám. Nezmizí, takové slečny ty já rád. Jménem Boha tě Ale to je zaklínám. nepříjemné. Oče školastiku! Oče školastiku! Což pak
si mě nevšimne. Dobré nebe, to je překvapení. Čemu vděčím za tak vzácnou návštěvu? Však víš, oče školastiku, duchovní útěchu potřebuji. Zkrátka dobře, musí zajít za našima a promluvit s tatínkem. A nebo raději ne, napřed promluvíš s maminkou. Já si toho paviána puntičkovanýho nevezmu mosta. O jakém roztodivném zvířeti to mluvíš? To je vidět, oče školastiku, že nepřijdeš mezi lidi. Všecka hradní čeleť mu jinak neřekne. A naše Káča, ta má pro ně ještě jináčí jména. A pro koho? Pro toho pihovatého Ronalda. Vy se temnou obavou, že vaše jasnosti mluví o... Trefil jsi to, oče školastiku. O knížeti Ronaldu Transparenském. Představ si, dnes zase požádal tatínka o mou ruku. Ale jasný rozum a ohled na veřejné blaho jasnosti. A odstávají mu uši a toho nosu, všiml jsi si. A huhňá, abys věděl. Tak jaké pak veřejné blaho? Nikdo z mých podaných by mi nepřál pihovatého huhněla. Chraň Bůh jasnosti, abych vás chtěl něčemu přemlouvat. Ale vy se můžete principalovi docela dobře vyhnout. To je moudré slovo. Ale jak, když tatínek jinak nedá? Jak prostě tak, že vaše jasnost přijdeme za chotě prince Izidora. Ani kdyby to byl poslední mužský na celém světě. Káča říká, že Izidorovi haraší na cimbuří. Jak může tvá jasnost dát na ten utráčná slova té nevzdělané služky? Káča náhodou mužským rozumí, abys věděl. To úsloví je vzato z úst prostého lidu. Ale mně se zdá, že sedí. Vždyť je to ťulpas nad ťulpasy. Ale jasnosti tady běží o království, o dynastii, o nejjasnější panovnický dům. Tak vidíš, oče školastiku, o co všecko tu běží. A o mne v té záležitosti není zmínka ani drobátko. Božínku, jak já závidím tý naší Káče. Pomysli, každý týden má ta holka nového galána. Zadrž taková darebná slova jasnosti, každým z nich si dláždíš cestu do pekla. Hořím při vší úctě k tvé jasnosti hambou, když některé z těchto slov splyne z tvých rtů. Bože, oče školastiku, ty máš tak šroubovaný slov. Když nikoho bolí srdce jako mne, tak nehledá slovíčka a popadne vždycky to nejbližší. Jak já závidím tý naší Káče ty nápadníky. Kolikrát nemohu samou touhou usnout. A tu si třeba až do samého svítání představuji, jak by měl můj ženich vypadat. Očí, aby mi jiskřilo. Tělo samý sval a šlacha. Spíš brunet než blondýn. Ba krásnější než všichni Káčení nápadníci. Ba krásnější než samotný anděl, pokud by to šlo. Běda jasnosti, to je rouhání. Ta stará generace, ta má ale skupinské názory. Co jasnosti? Promiňte, dovolte, abych se přestal. Lucius, svobodný myslivec a tuhle strýčka nezvedný synovec. Vy za to nedejte, kdyby mě strýček zapíral, ale on tak přitom jsem samotaření docela odvěkl příbuzenským stykům a přitom má nebohá maminka říkala Lucie, strýčka školastika si vaš, tento z naší rodiny dotak úplně nejdál. Pánečku, vám to mluví závodní rychlostí. No to bude tím, že mi to rychle myslí. Pekla z Plzeňče. Ale dej pokoj, strýčku školastiku. A propos, tam si uklidnil naši přesní dávku. A vůbec, jestli jsi šprát špinavé rodinné prádlo, nech to, až budeme o samotě. Aha, tady je ta přesní dávka. Slušel by se, aby si jasnosti tuhle nabídla, aspoň kousíček. Prosím, jasnosti, važenky prsíčka, naleží, protože na slaníku zajisté přijdou chuti. Máme ní pekelná. Ale dej pokoj, strýčku školastiku, nemrať se, princes na to nepoví, že si tady občas takhle přilepšuješ. A na jasnosti tenhle kousek je úplně nejlepší. Ale to je báječný nápad, pane Lucie. Chutě do toho jasnosti. A strýčku, nemrač se, ty své kobylky již taky přeci jen tak holýma rukama. Ďábelský zmetku. Ale no, vidíte jasnosti, a tohle já mám pořád na talíři. Vsadím si, že mě strýček pro moji dobrotu nejradši zakopal 10 sáhů pod zem. Vidíte, už zase na mě zvedá ruku. Oče školastiku, nekaž mi radost tak příjemného setkání. Již dávno jsem se nesetkala s tak příjemným a inteligentním mládencem. No, říkám vám jasnosti, že je to pekelník. Ticho, oče školastiku, nebo povím ve městě, jak si tu zpestřuješ ten svůj kobylkový program. Pro Bůh, to není žádná pravda. A to se ví. Strýček už nemá tak dobré zuby, to víte, stáří, ale mladou koropničku neodmítneš, viď, strýčku? No, nemrať se, prince na to nepoví. Naopak, jsem ráda, oče školastiku, že jsem tě poznala i z té lidské stránky.
Hned si mi mnohem sympatičtější. Jak je Bůh nade mnou, 30 let tu kromě Ale kobylek a kořínků. toť se ví, pátek to je úplně něco jiného. To strýček dodržuje velmi přísný pusto, odmítne každý tučnější kořínek, ale v neděli to si zase dá bene. No, jen se nehorší starouško, každý máme nějakou tu slabůstku. Ego té peru. A je to tady zase, tu je... Zas už máš něco proti tomu milému mládenci? Kde je pan Lucius? Konečně v pekle. Já ti říkala od školastiku, abys ho neurážel. Já se hněvám, abys věděl. Lucie, pane Lucie. No to bude ostuda, jestli se tohle někdo doví. A pro nic za nic. Tej hořejší hospodě, muzika pěkně hraje, budem se tam podívat, kdo pak to tam tancuje. Tancujou tam myslivci, mají zelený šaty, kloboučky premovaný, na nich třepení zlatý. Já hloupá tady vyspěvuju o myslivcích, jako kdyby Bůh ví co. No zatím je to taková holota frejířská. Jeden jako druhej kouká jenom, jak by chudou holku o věneček ošulil. Pomiluje a nechá tak. Ještě včera to bylo samý. Kačenko sem, Kačenko tam a dneska ho vidím, jak tu hloupou Andulu objímá, poblizuje a poplácává. Všichni jsou stejní, všichni zlí báně, všichni zdrážďan, ale žádnej od Berouna. Minkote, já bych se přitom tolik vdávala. Třeba tomu nejčernějšímu čertu bych duši upsala, jen kdyby mi přivedl ženicha. A nemusí být chytrej, hlavně když je hezký a když to s chudou holkou myslí doopravdy. Ale... Fixum, to jsem Kačenko jako na zavolanou. Fuj, to jsem se lekla. Já už myslela, že je to sám rohatej, no. A ono je to zatím takový mlíčně myslivecký. Kde jsi se tu vzalo, sojče nebo peření? Mlíčně. Vypadlo jsem ze nízda, Kačenko, co pak to nevidíte? No jen co je pravda, peroutky to ještě nemá, ale jazyček už má proříznutý pěkně na ostro. Co tu strašíš lidi zelenáči? Ale Kačenko, já nejsem myslivec, jen tak vypadám. Já jsem čert! No však mě by byl čert milejší. Aspoň bych si mu mohla říct svou ženicha. No ale jen račte vyjít své přání, jaký má prosím být, máme na skladě všechny sorty ženíků. Černé, blond i do zrzava, ducaté, vyzábel, klešony, hranáče, trasodyřitky, trumbery i chytráky. Má to být kovář, doktor nebo traktorista? Panečku, tomu ta huba jede. No, tak co mě se týče, tak já bych radši vlasatýho než plešouna. No ale jestli to plešouni myslí s holkama poctivějc než vlasáči, ať má klidně hlavu jako koleno. Jako koleno. No, ale co je mi to platný, když tu není žádný čert, kterýmu bych si oženil? No a Kačenko, já jsem snad voz. Ale ty si mluvka, lhář, ale ne čert. A co pak je tohle? Tak si sáhněte, vypadá to snad, jako by mi maminka nabacala válečka, nebo co? Moutě duchu, opravdovský rohy. Malý, ale jsou. No. Tak to je potom jiná písnička. No. Tak. Lucie! Co to bylo? Jako by to byl hlas naší princezničky, ale proč volá Lucie, když se jmenuju Káča? Ale co vás vede, Kačenko, co vás vede? To mě si schání čertová babička, ona mě hrozně nerada vidí dívčaty. Smejte se tak, to ví. Jo, no. A teď baborať, jak to mám všecko zastat. Káča už je jednou nohou v pekle a princezně, když perantě chybí jenom, co by kamenem dohodil. Lucie, hola, hej, No. Lucie! Hej ty čerte zelenej, kde pak vězíš? No, kam teď dřív? Teď, aby si se Lucie rozdvojil a roztrhnul mašli, těm dvou dávám vyhovět najednou. Trombolete Mordemáro, takže se roztrhnou. No konečně, pane Lucie, kam jste tak najednou zmizel? Vaše jasnost mě hledala. Ano, totiž ne, co vás to napadlo. Já hledám Káču, abyste věděl. Musela jsem ji nechat v lese. Otečko asi ji nemá rád. On je otec školastik vůbec protiva, vidíte? Mě vynadal do pekelníků a vás popletl tak, že hledáte Káču a voláte Lucii. Takže vy jste se mnou vůbec nechtěla mluvit. Ano, totiž ne. Vlastně chtěla. Ach, pane Lucie, já jsem tak nešťastná, že už ani nevím, co chci a co nechci. Doma vás ženou do vdavek, vidíte? Což pak o vdavky, to já bych se vdávala ráda. Ale ti ženiši, to je svízel, co? Jak to víte? No tak já vím všecko. A děláte dobře, že se bráníte, no třeba ten princ Ronald, no, úplný k smíchu.
Izidor je snad lepší. To stejně hňuk. Ach, já nešťastná. Což pak se pro mě nenajde slušnější ženi. Aby byl pěkně rostlý. V očích, aby mu jiskřilo. Tělo samý sval a šlacha. Nerozdírejte mi srdce, pane Lucie. A vůbec, kde pak je Káča? Pomozte mi ji hledat. Káču, Káčo, teď tady byla. Káčo, Káčenko. Káčenko. Tak hledej, čerte, alou. Kde jen ta princezna může být? A počkej, jakže jsi to říkal? Opravdovskýho ženicha, že mi se ženeš? Jo. A neucukne před veselkou. Ale že by ucuk. Požene se do vdavek jako voleček na porážku. Ale co tím na porážku? Bude se třást, aby mu Kačenka neutekla. Bude jak do nejšťavnatějšího jetele. A co za to, čerte, chceš? Nic. Jenom stačí podepsat tuhle ceduličku a věc je vyřízena. Podepsat? Vlastní krvi. Je, tak to bude nějaká léčka, z toho čerte nic nebude. Radši mi najdi princeznu. Jasnosti! Jasnosti, princezno, když po. Ale když vy to jasnosti berete za špatný konec. S jakým hledáním myslíte na Káču? Ne na Káču, na ženichy. Panečku, když já hledám pěknou dívku, tak se nikdy neobracím na starýho plesnýho poustevníka. A jak vy to děláte? Když se mi jasnosti budete hrozně smát. Ale co vás to napadá? Vy jste byl hned od počátku tak sympatický, jste tak milý, tak inteligentní. Když jasnosti, ale vy se mi přeci jenom budete smát. Víte, jasnosti, já jsem hrozně pověrčivý. To já taky. Co uděláte, když uvidíte černou kočku? Nakopnu jí do... uplivnu si. A když vidím kominíka... Chytím se za knoflík. A když jede fůra sena? Utrhnu si kus pro štěstí, ale vy se mi jasnosti stejně budete smát té mojí pověře. Je to taková docela nevinná a hloupá myslivecká pověra. Myslivci to prý s děvčaty umí, to povídá Káča. Tak mi to povězte. Dobrá, vzdávám se nátlaku jasnosti. Stačí vzít malinkatý kousek papíru a na ten papírek dopodrobna napíšete, jak máte ženík vypadat. No to já už umím nazpaměť. No vidíte, pak už stačí podepsat a basta fidli. A to je všecko. Všecko? Jo, jenom vlastní krví to podepsat. Je, to bude bolet. Ale to stačí malinké píchnutíčko. A co pak? No pak už nic. Leda, že byste to odnesla do Čertova mlýna. Ale tam straší. Ale jasnosti přeci nebudete pověrčivá. Tak když je to takhle, tak já bych to teda podepsala. Ale když já ti, milej zlatej, nevěřím. Rohy sice máš, ale jinak si takový čírtě mlíčný. Ona furt s tím mlíčňákem. Tak já vám pošlu staršího kolegu, když já se vám nelíbím, a nebo víte co? Rovnou si to zaneste do Čertova mlýna, tam chodí sám Lucifer a zítra můžete mít ohlášky. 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 A třeba všechny 3 najednou. Všecky, třeba ať se provoz nezdržuje. Tak jo, tak já bych to teda podepsala, ale teď mi najdi princeznu. Princeznu. No. Čichám. Jo, je tady na blízku za tím křovíčkem. Tak já zmizím, vy na ní zavolejte, aby nás spolu neviděl. Jasnosti! Jasnosti! No konečně, Káčo, kde pak si běhala? Ale s jednou starou babkou jsem se zapovídala. Oni starý lidi mývají občas moudrý myšlenky. Vidíš, já to vždycky říkala. O té školastik taky není k zahození, když jde o dobrou radu. Poradil vám ten páprda něco rozumného? Poradil. Mám vzít kousek papíru Ježkovi oči, já taky. a na něj napsat, jakýho ženicha si přeju. Vlastní krví, že jo? Káčo, ty jsi poslouchala? Jasnosti neposlouchala. Ale jestli ještě řeknu, že se to má donést Do mlýna. do čertovýho. Káčo, kdo ti to řekl? Mluv pravdu. Teď říkám jedna stará babička, ale kdo to řekl jim? No, přece otec školastik. Ale Kačenko, co když to mlýně přece jen straší? Hlouposti, jasnosti, no pár starých čertů nám nemůže veselku zkazit. No to bych se na to podívala, kdo by chtěl připravit chudou holku o štěstí. Chceš-li holka vědět, jaká strava má? Chceš-li holka vědět,
jaká strava má. A pečeně koňská a voda dunajská, to je strava má. A pečeně koňská a voda dunajská, to je strava má. Bejvalo pečeně koňská. Já trulan skrz toho čerta i tu veverku v lese zapomněl. Takže zase půjdu spát bez večeře. No a aby se to nepletlo, tak ráno budu stávat bez snídaně. Ale co, Martine, nemudruj. Třeba přijdou čerti a něco k jídlu přinesou. Lidi si prosím nedali. Tak snad budou čerti aspoň trošku měkkosrdcatější. Mám ještě čas, chvilku si zdřímnu. A mafoje kapry, důrou stávejte vy holtočertovská, když mám přijde návštěva! O maďor, mapajte fáru, tady chlapi, schytějte zaživa! A to smradla v ceny! To... Takhle! Co ty si jdeš zač? Ty nějaká revize! Ale kuš! Ještě brzo! Ještě se nestraší! Už až po 11. Kuš, holotoplesnivá! Já nejsem žádná revize! Já jsem pan Lucius, čert první kategorie. Loni jsem absolvoval pekelnou akademii s vyznamenáním a teď jsem export-import jemná elegantní prácička. No jo, to jsou teď pekle vymoženosti. Za našich mladých let to v pekle nebývala žádná akademie. Ale už. Nás jednoduše kopli do světa a řekli pokoušej lidi. A hotovo. Ale teď jsi z té první kategorie, panáčku, tak to klobouk dolů. My jsme jen hloupí venkovský čerti. Však já bych se s vámi taky nešpinivli k šupaní opelichaní, kdybych tady neměl svoji práci. Na dnešní noc jsem sem pozval 3 hříšné duše. 3 hříšné duše tady budou. Tohle to je na náš revír. A ty říkal, od Prahy až do Kladna. Ne. Pozval jsem si sem 2 krasotinky. Ta jedna je křehká jako kytička, ta druhá teda je dost jadrnější, ale v obě vyžadují jemnou práci. Tady se Před vaší zahlenou palici mi zalicu zaječích. Tady se ženský nesvádějí, to Ale- nemáme v pácu. Tady se od jak živa strašilo. A taky vidím. se tu hraje pekelný Mariát. Ženský on sem nezavlíkej. Fuj, to je ale zima. Kdyby bodla troška těch plamenů pekelných, člověk tady ještě nastydne od nohou. To je ta 3. duše, Martinkova. Tak toho vám chlapi dám. Ale jestli mi ho nedostanete do pekla, tak si nepřijďte vidět ten rambajs, co vám udělám na direkci. Bez starosti, já mám cíknutý karty. Má na každý kartě znamínko, nám nemůžou téct. Kolik je hodin? Moment. No, 10. trvá taky. Já se ještě to dřívnu uvnitř. Jedeš dolů z té lavice, ty smradlavko jiná. Ty taky. Tady si lehne pan Lucius. Vy se stůlte někam pod lavici. Tak. Hele, a nezaspíme. Ve starosti my nikdy nezaspíme. To dobře. Jméno pekelný nějak nejde. No co, zapálím si ještě. Tady na prázdný žoudek to nejlepší. Martinko, já mám strach. Já se ti musím přiznat. Já jsem nepozval od té školasty. To by nemuseli vykládat ten Buffett, abyste nikdy na takový rozhodný nápad nezmohl, ale jednou smetku a dolů z prázdnou nepůjde, to vám povím. Znám, ale Káčo, co my jsme mít nějaké opletačky? Jasnosti, jak je vám opletačky, takový už je koloběh světa. Hezký holky se chtějí dostat, počeme? No, ty už chvíli zůstanou na
Káčo, tady mám. Nebo raději ne. Káčo, vraťme se, dokud není pozdě. Já se vrátím. Čekej. Martin, čertino, hůl do ruky a uvidíme bez koho. A to je mi návštěvička. No jen jdou dál a nic se nevostejchaj, křepeličko. Radši odpustit, já jsem tady skrze tu žádost o ženicha. To se ani nedivím. Takový kvítečko rozkvetlý, to si jenom žadoní, aby ho nějaké mužské utrhl. No, abyste tomu rozuměl, já jsem tady skrze tu písemnou žádost, jestli byste o nějakým ženichovi neráčil vědět. No a co třeba si já? Já se ti nelíbím. I čerta starýho. Radši odpustit, já jsem to tak nemyslela, ale abyste tomu rozuměl, já jsem potkala toho frňouska Lucia a on mě poňoukal, abych si k vám podala písemnou žádost. Jenomže tomu já nevěřím Luciovi, to je takový hříbě nevycválaný. Za to, oni jsou pořádnej plesnivej starý čert, u něj by chudá holka mohla mít zastání. Ty sojko jedna, tak plesnivej starý čert říkáš. No jaký jsem, takovej jsem, s tím už se nenadělá. No a jakýho pak ženicha si přeješ, pěnkavička? Tak já nejsem ani sojka, ani pěnkavička, ani nic takového, já jsem Káča, abyste věděl. No, ženicha, já bych si přála mužskýho, který moc nekarbaní a nepije. A kde máš tu písemnost? Tady radši to zkontrolovat, jestli v tom nejsou chyby. Ježišmarja, Káčo, tady máš chybu. Ženich s tvrdým. To si psala červeným ingoustem? Kde pak? Vlastní krví je to psaný. Však jsem si celý loket rozpíchala. A abych nezapomněla, tak tady je ještě jedna cedulička od naší princezny. A princezna, když peranda taky. No tak to je vyřízený. Ženiši budou jedna báse. A teď už utíká, jak princezna nečeká. A že posílám paca pusu. Ručičko, líbám, pane čert. Housata, hloupý. Máte štěstí, že jste narazili zrovna na mě. Tohle já si na svědomí nevemu, abyste propadli peklu. Sakra, co je to za rambajs? Vypni, to není vlastního slova slyšet. Vy máte při Mariáši taky radši klid. Budeme na ten Mariáše. Sakra, že já zaspal ty dvě korovtvičky. Tak jděte na Martina a koukejte aspoň pořádně oškubat, ty holto. Omlimare, máš karty? Mám. Popadni pitlík z Dukáty a 10. Pitlík. Mám. Jdeme. Zemský červe. Hodina tvá poslední hodina. Dej sem duši, chlápe, jídná. Dej sem duši. Jen si dej pozor, s tebou já nemám na duši žádný kontrakt. A jestli mi na ní šáneš, lasknu tě touhle sukovicí po hlavě, že uslyšíš poprvé zpívání líčky. On se nebojí. Hlas? Nic vezli, my jsme si rádi zahráli Mariáše. Co se týče Mariáše, tak nejsem proti. Ať už tady ten mamlas přesté s tím normálním remcáním. Přestaň tím normálním blemtáním. Jedem. Ale o co budeme hrát? Co takový pocestný může nabídnout? Nic víc než svůj čest. A ty není zrovna málo. Ha, čest, no to ti nesedně ani tenhle ten nejhloupější čert. Když jsme si takhle zahráli o dušičko. Už jsem vám řekl, abyste mi na duši nešahali. Malá, dávaj, jedem. To je těžký, o něco se hrát musí. Tak mi půjčte pár šestáků do hry. Vy jste se zbláznil, člověče. Nic, hrát se nebude. Já peníze nemám, vy mi půjčit nechcete, tak si to zbalte a můžete jít. Já si zase v klidu lehnu. Kamarádičku, tak nějaký ten znak půjčíme. Jo, ten hejla z první kategorie, to nás tak na to ví. Tak já mu půjčím ze svýho. Tu máte, pane kabát, a jedem. Moment, co je tohle?
To je odřený. Já vám dám odřený. Poznamenaný jsou. S těma já nehraju. S těma nebudeme hrát. Ty jsou od poctivýho větnamského obchodníka koupený. Můžeš se podívat. S těmahle nehrajeme my. Kamarádečko, aspoň třikrát do kola. Dobrá, já dávám. Já To taky trvá, než to nekecal. Barva! Dobrá. 7 červený. Ty mi dají další. Tak jako Brno. Nahoru mi na 7. Jen si dej pozor, ať se nepřepočítáš. No! Teď se podrž. Rejpnutě mezi žebra. To se takhle. Takových mám 54 na každou jinou. Tady je ta 7 a teď se ukáž. A je. To bude drahý, to bude drahý. Mafuje kapeduro, budou-li ti ohrnírové hra, takhle dám přivedou peklo do bankrotu. Maladý Kenfernále, volám tě, doktore Solferne, mistře nad mistry, přijď ve své velkopé moudrosti zakročit, než se strhne ostuda. Tak to máme 10, 20, 30, filek dvakrát otočený, červený jsou za 2, tak to máme 630 dukávků od každýho a mám něco do hry. Dávej. Strix pravilo, kárám to. Volám tě, doktore Solferne, podruhé, ten dragon nás chce zrujnovat. A jeden velký pekelníci, a to tak velký, jak ho Martin Kabát pro svoje úmysly potřebuje. Hraješ to jak porocnej. Ale čtí štěstí Martinovi přeje. No tak to snad ani nebude počítat. Dejte mi ty vaše pytliky a můžete jít. Já to tak ubarvilo. Volám tě po třetí, doktore Solferne, já si s tou šlamastikou nevím rady. Odsul, jubole! Jak si dovolujete urážet pana Kabáta tak hloupou a slabomyslnou hrou? Dovolte, vážený hosti, abych se představil. Jsem doktor Solfernus a přicházím vám nabídnout své služby. To je dobře, že jste přišel, pane doktore. Košuj a mať za nimi po stůlci, větší hňup než oni. Ale ti hňupové... Mlč, ignorante! Teď ani nedutám. Dutáš a hloupě dutáš, hybaj za nimi po lavici. Dutá! Ale ač ta přísnost, pane doktor. Když má člověk hluboko do kapsy, tak je mu jeden hloupej čert 3krát milejší než chytrej. Ti darebáci uráželi vaši přirozenou inteligenci, pane Kabáte, to mi věřte. Třesu se hněvem, když vidím tak bystrého člověka, jak račte být vy, v přítomnosti těch přitroublých otrapů. Obdivuji se vaší trpělivosti, že jste je vedle sebe vůbec nesl. Tak, abych jim řekl pravdu, tak mě je čert jako čert. Bez tak každý drobátko smrdí peklem. No ale s kým teďko já budu hrát karty? Tak se mám službám přece sám, pane Kabáte. Co byste říkal očku? Je to mnohem rychlejší a napínavější než ten těžkopádný mariáš. Zajisté račte znát, očko. A je. Oni se mi zdá, že jsou advokáti. A já jsem vždycky slyšel, že advokátům jde spíš o peníze než o hru. No a vědí, já bych s Bůdanma nenatrhal těmhletěm žlutým táčkům křidílka. Jen se nebojte, pane Kabáte. O peníze mi vůbec nejde. Budeme hrát o něco jiného. A je. Tak tady taky vím, odkud vítr fouká. Takhle o dušičku by se zahráli, že? Ale proč pak ne, pane Kabáte? Pro vás je to přece zhola nepotřebná věc, kdežto pro mne má cenu, abych tak řekl, sběratelskou. Sbírám ze záliby duše, jako jiní sbírají porcelán nebo cínové korbele. A ta vaše duše, to je věru povedený exemplář. Račte rozumět. Pro sběratele. Saďte duši a já proti ní sadím takový pytel zlaťáků, že ji do týdne nestačíte odnést. No tak, jestli si mám vybrat mezi razíkem a teploučkem, jsem vždycky pro teploučko. No ale u nich tam dole přece jen drobátko moc připaluje. No a potom, bej tam věčnost, to je pro moji tulácku nátoru přece jenom dlouhá doba.
Nebuďte dětina, pane kabáte. S tím ohněm pekelným to jsou babské tlachy. A duše? Viděl jste někdy duši? Mohu vám směle říct, že je to mnohem míň než pořádný rybí měchýř, takové nafouknuté nic. Zvážit ji nemůžeš, změřit nelze. Chutná neslaně, nemastně, nevydává ani vůně, ani smradu. Leckdy je našinec vůbec na pochybách, stojí-li to za námahu sbírat ty nevýrazné, plitké, lidské vzdimky, jim se říká duše. My tropíme tu pošetilost víceméně ze zábavy, z nudy a z dlouhé chvíle. Je-li bokarty, budu držet bank. No tak jestli je to s tou duší, jak říkají, tak pak ani nestojí za hru. Když nám dal Pán Bůh jenom takovýhle malý dárek, tak to já mu přeci neudělám tu mrzutost, abych mu to ještě někam zašantročil. Jak myslíte, pane kabáte? Ovšem mou povinností je vás upozornit, abyste myslel na stará kolena. Kdo pak vám nabídne zajištění? Kde najdete takového dobráka, jako jsem já? Tak za tu starost, ty, pane doktor, taky moc děkuju. Já už se s bídou nuzí tak dlouho, bratříčku, že by ty dvě krasotinky beze mě nemohly ani bejt. Moje celá mohovitost jsou tady ty kalhoty, no a tady ten kabát. A kdybych ani ten kabát neměl, vem to nechť, i bez kabátu se ráží. A víte co, příteli? Tak si zahrajeme o ten váš kabát. O kabát? No, jede v něm sice víc, než kolik Krejčí původně zamýšlel, ale proti dukátu sázce dicinky obstojí. Já sázím 10 dukátů, abyste věděl, že to s vámi dobře myslím. 10? 10. Říkáte 10. Tak dávaj. Tak dávaj. Tak. Jde pro vás. Čum. Ne, čum. Ne. Ještě? Třetí. A je. To je moc. Kabát je v pekle. Ve zdraví ho užiju. Přece jen si hlupák, zemský červé. Ten hadr si můžeš nechat. Nebaví mnohem více tyhle úpisy. Ježišmarja, jsem já to ale hlupák. Svojí práchivou duši tady střižím jak oko v hlavě a dvě nevinný holubičky jsem strčil peklu rovnou do chstánu. Ale já to tak nenechám. To ne. To sakra ne. To jsou věci. Na stará kolena mi začal hřích házet svá osidla. 30 let jsem měl mysl čistou a najednou tu máš. Nestydaté. Všude kaměň jsem se otočil, samé nemravné ženské. A pak je Satanas. Vyda ho dětka trouchnivýho. Já mu vybírám ta nejnižší soustíčka. Černovlásky, blond i do zrzava, tu pošlu outlou, tu baculatou. A dědek jenom nadává a kritizuje. Žena je nástroj ďáblův, to já znám. To nemá ze svý hlavy, to musel někde číst. Ďábel tu obchází jako lev zvoucí, hledá, koho by pohltil. No na to by si tak schramsne to peklo, ty kostrouné. Paničku, kdybych já mohl, tak bych radši sváděl 10 slečinek než jednoho starého plesnivého poustevníka. Ale rozkaz je rozkaz, Lucie. Dobrá, zkusíme ještě jeden typ. No fuj! Ten chlap vůbec nemá cit v těle, takhle se jedná s dámou, ty křupané. Páně pozne se na obžerství, pane nalíte na smilstvo. Počkej, já si na tebe ten hříšek najdu a pak tě lapnu jako pstruha na jepici. Ono, ve
mě střiputla nějaká sláva. A co je mi do toho? Všecka sláva polní tráva. Dobrý den, otče školastiku. Promiň, že rušíme tvou samotu. V okamžiku se zženeme dál. Náš úkol je veliký a času tuze málo. Buď zdrav, loučí Huberte. Nač tolik plýtváte prachem. Což pak neslyšíš ty rány z děl? A znění zvonů ti taky se napovídá? Do slunce západu musíme dodat do královské kuchyně na 200 kusů zvěře, srnčí a jelení. Na 1000 pořádných kušáků a bažantů, dokonce 60 kop. Princezna Dišperanda se nám bude vdávat. Prosím, co jsem říkal, kulatní obsluha promptní dodávku. Cože? Princezna už se rozhodla. A komu dala přednost? Ronaldovi před Izidorem nebo naopak? Pokud se jedná o ty dva vytrvalce, ostrouhali kolečka oba dva stejně. Dnes ráno přišel ženich třetí, znešený princ Ismail ze Solfernesie, jestli jsem to jméno teda dobře rozuměl. Možná, že je z nějaký Mauretánie nebo Aštánie, protože obličej je trošku připálen do čerta. Ale buď jak buď, král uznal jeho rodokmen a princeza mu nepadla div kolem krku. V tom punktu se jí ani nediví, protože vyniká nad ostatní ženichy jak lev nad polní hraboše. A má doktorát, dokonce dvojí doktorát. No a co ty statky? Myslím ty pozemské. Přivezl zlata na 100 nákladních koní a doma má doly nad drahokami. A je abstinent a není outratel. A když hraje karty, tak vždycky vyhrává. A ženských si všímá čistě jenom obchodně. Co mu se říká trefa? No a co ty ráně sděl? Oznamují, že byla uzavřena zástupní smlouva a zvony začaly znít, když vnešený princ Ismail po boku spanělé nevěsty zahájil jízdu městskými ulicemi, aby se všemu lidu představil jako budoucí panovník. Ale já už musím jít, aby splnil svůj účel. Buď zdrav, oče, a žij v blaze. Trubači trubte, lov pokračuje. Srnčí a bažanti. A já tady 30 let jen o kobylkách. A že by pan vegetarián přece jenom dostával chuť. Tak se mi zdá, že mi ten včerejší ďáblík trošku popletl hlavu. Kobylky a basta, to je ten správný pokrm pro svaté lidi. Ať si tam na hradě jedí třeba nadívané labutí krky. Každé soustečko je postačí o krůček blíž peklu. A že mám ty princezniny vřavky z krku. Už se mi z těch porad hlava motala. To jsem rád, že jsem vás tady ve zdraví zastihl. Nejste vy náhodou ten svatý poustevník, co se živí kozinkama a kobílkama? Buď zdrav, Vandrovníče. Stavili se světa a jeho zmatku. Rozmluvili lidi s Bohem, nežli s lidmi. Říkej mi otec Školastikus. Tak to jste ten pravej, za kým pospíchám. Ráčej odpustí, že přicházím takhle z prudka. Já jsem nějaký Martin Kabát. A ještě před pár rokama jste mě mohl vidět na koni s palašem v pravé ruce. Teď už jsem jen chudej pocestný, který přichází z dalekých krajin. Milý Vandrovníku, jsem muž chudobný a almuže neudílím. A kdo vám říká o almužnu? Tady běží o lidský duše. A v takové záležitosti jste si na mě měl udělat čas. Běží-li o duši, pak tedy poslouchám. Chceš se mě vyznat ze svých hříchů? Ale s mýma hříchama je škoda ztrácet čas. Tady běží o 2 spaní holubičky, aby nepropadly peklu. Já sám ve svý hlouposti jsem myslel, že je zachráním a přitom se mi tam ještě popostrčil. Ale nevykládej tu nesmysly, dragoune! A kušuj! Buď rád, že si vyvázl krkem! Víš, to by já zrovna líbí vypálím, i kdybych za to měl zaplatit vlastním krkem. Patří-li ten smetek mezi tvé přátelé, Vandrovníče, pak se tu zde divím, že jdeš zrovna ke mně na radu. Mezi přátelé, to se vám povedlo, svatý oče. Víte, je to docela obyčejný čert, zařízej na svají lidi. Ale nepřijďte si vidět, jak já mu jedu lupnu, jestli se tam do toho bude motat. Martine, mlč. Martine, mlč, chci ti vytrhnout jazyk a hodím ho čupkám. Ale jestli budeš jít po dobrém, vydláždí cestu tady odtud až k vám domů samými dukáty. A to je celý on. Když chce člověka zbalamutit, to má plnou pusu sladkých řečí. Oči, neznáte vy nějaký zaklínadlo? Ať už slízí a neplete se nám do toho? Se mi zdá, Vandrovníku, že se chceš nějak rychle zbavit tohoto svědka. No to od vás není moc rozumná řeč. Ale budiš, já vám můžu svoji záležitost vyjevit i před čertem.
Míroče školastiku, já vím, že mě nemáš příliš v lásce, ale mohu-li ti i přesto trošku poradit. Nevěř mu ani slova, je to blázen a ochmelka. Na popud královova rozkazu dole ve městě začalo ve všech kašnách té stokajské a tehle blábolili první obětí panovníkova dobrého úmyslu. Ale i bez ďáblíka mě napadlo, Vandrovníče, že ten rozum se ti s jazykem nějak rozchází. Vidí? No, na mozku už má uzel a jestli bude ještě chvilku také tlachat, tak se udělá i jazyk. A teďka toho mám akorát dost. Jo? Poustevníky za který nechce, Ne. tak to udělám já. Však on pánbu má pro každého postivního pocestního uši věření. Ve jméno otce, je to tady zase. Vy jste do těla lži. Nic vezli moči, ale někdo to udělat musel. Vaše princezna Vyšperanda. Slavnostně přislíbila svou ruku nejjasnějšímu princi Izmaelovi, kterémuž to svazku požehnej samo nebe. Ale tady neběží o ruku, duše je důležitější. Běží-li o duši naší princezny, znám líp než ty, Vandrovníče, neboť já jsem jejím duchovním rádcem. No tak pokud běží o duši, tak víte leda prd. Říkám vám to znova. Vaše princezna Vyšperanda upsala duši čertu. To není pravda, klevetnou. Za tuhle urážku by ti nad katovským pacholku, by tě pověsili rovnou za ten tvůj utrhačný jazyk. I kdybyste mě 100krát věšili, tak na těch špatných věcí nezměníte zhola nic. Říkám vám to znova a jasně. Včera večer v čertovém lejně upsala princezna duši čertu. A ta její služebná káča tam byla taky. Jak to můžeš dokázat, co? Jaký je pak důkaz, když mi nevěříte? Na vlastní oči jsem to viděl. Avšak taky peklo umí držet slovo. Ženich ráno přijel. Nejjasnější princ Izmael? Včera večer si říkal trošku jinak, když jsme hráli spolu karty. Ale já jsem si ho byl ráno oblídnout. A kdybyste mu sundal ty jezdecký škorně, tak byste viděl, že má nohou kopyta. Je-li to pravda, Vandrovníku, pak svolám na tu bezbožnou holku oheň a síru hněvu božího! No, co se týče přísnosti, tak vidím, že to umíte vzít hezky od podlahy. Já bych potřeboval spíš nějakou dobrou radu. Ještě včera jsem jim radil, aby trvali na modlitbách. Kež by je slama pekelná na místě pohltila, že neměl mou radu patřičné vážnosti. Počkej, poustevníku, třeba ještě není pozdě. To bychom byli divný mužky, kdybychom v tom princezu s káčou jen tak nechali. Kež by je radách napích na ty nejšpičatější z pekelných vidlí. A nebuď tak hr, holky jsou mladý, spustili se z nerozumu. Takový 20letý tělo, to je horší než mlíko na rozpálený plotně. Ať hlídáš, jak hlídáš, stejně ti uteče. Já bych potřeboval spíš nějakou dobrou radu. Špinavou práci už obstarám sám. Já jsem dělal, co jsem mohl. Teď je má drápek čert. To přece není možný, aby nás pán Bůh tak přísně trestal. Ta pochopím takhle. Pro lichu, krádež nebo tohleto. Že to není pravda, poustevníku, že si děláš legraci. Říkám-li to já, tak je to definitivní. Tak proč nás pán Bůh vydává šanc všelijakým pokuším, když nás potom za každý škobrtnutíčku tak přísně trestá? Škobrtat někdo nemusí. Já jsem na světě 60 let, tady 30. A ať mi někdo dokáže, že jsem jen jedinkrát škobrtnul. Naopak, žil jsem tu život pravdě svatý, bez hříchu a chybování. A nepřeháním, když ti řeknu, že na mne čeká mnoho slastí nebeský. Slouchej, poustevníku, a to ti na těch holkách vůbec nezáleží. Nezáleží. A vůbec na nikom z té lidské chátry mi nezáleží. Proč nežili jako já? Mohli mít spásu své duše jistou tak jako já. A se každý postará sám o sebe. To by na lidech nezáleží. Ne. To je divný. Já sám jsem od lidí málo dobrýho zkusil. Ale přece jenom na nich záleží nepřestane. Tak ty jsi svatý, poustevníku. Jo? Ale lidský. Lidský nejsi. Neurážej hříšná nádobo, a jdi si svou cestou. Taky, že půjdu. Ale jestli ti dá tentokrát pán Bůh za pravdu, to bych se musel set sakramej. Buď zdrav, otče školastiku. Buď zdrav, anděli Teofile. Konečně příjemnější návštěva. Co pak mi přinášíš? Náš pán ti posílá denní chléb. Poníženě děkuju pánu Bohu.
Ale poslyš, Anděle, ty jsi nějaký celý uplakaný. Plakal jsem celou cestu z nebe. Nesmírná lítost mě pojala. A nad čím vám andělům přece nic neschází? Ano, brž žijete u věčné blaženosti. Nad princeznou Dišperan. Hrozí strašlivý osud. Obsala duši satanovi. Tak přeci je to pravda, Vandrák nelhal. No a to tě tolik trápí. Bude muset trpět strašná muka pekelná. A ta její služebná taky. A to všecko pro čirý nerozum. Nerozum? Ty tomu říkáš nerozum? Já se smrtelný hřích. Ale vždyť těch dívkách není hříšné zatvrzelosti. Ještě včera byly jejich duše čisté, jako okvětí bílé lilie. Lilie, pěkné lilie. A včera není dnes. Pro jejich hnusný čin není omluvení odpuštění. Je. Kdybych znal našeho pána blíž, tak bys věděl, že umí dělat rozdíl mezi hříchem a hříchem. Nad jedním se jenom malinko pousměje a takhle mávne rukou, na druhým trochu zakaboní, na třetím sám div nerozpláče. Někdy, toť se ví, taky lítají hromy a blesky. To když jde o hřích zrůdný, nelidský a zatvrzený, to bych ti potom nepřál vidět, co se takové zrůdě stane. Ale takový mladický nerozum, jako spáchala Dišperanda s Káčou. Až se vrátím domů, sám budu horoucně prosit, aby nebyli zatraceni. Anděli, a to si myslíš, že je správné? Jo. Kdyby se takové rozmařilosti, smilstva a nemravnosti pro nic za nic odpouštěli, pak by na světě nebyla žádná disciplína. Každý by si řešil, co by hrdlo, a jiné hříšné oudy ráčili. Však on mi to pán Bůh odpustí, říkali by si všichni. Ale on náš pán opravdu. Já vím taky leco to nebeské praxi, Teofile. Celý život jsem se s tou věcí zaobíral. Z vědeckých knih jsem jí studoval. Mínění mnoha znamenitých učenců jsem si osvojil. A já dobře vím, co se má a nemá. A já ti říkám, kdyby nebylo trestu nejpřísnějšího, svět by vypadl nemravnosti zoupplna. No, ty jsi jistě učený muž a já jenom nevzdělaný anděl z posledního kůru, dobrý tak pro nějakou pustilku nebo vzkazy. Ty máš jistě víc rozumu, maličku než já v celé hlavě. Ale náš pán vždycky říká, že na takovéhle věci se musí pěkně polehoučko, citem. Máš pravdu, Anděli. Moc si toho nepobrá. Úkol se musí oddělit od zrna. To je nabílení. Podívej se třeba na mne. Já jsem ryzí zrno. 30 let, pokud vím, jsem ani myšlenkou nezřešil. Tělesné žádosti jsem tady řádně umrtvoval. Jak já bych pak tomu přišel, kdybych byl odměněn stejně jako každá neřestná holka, která v poslední chvíli, když je se cít do bod, začne škemrat o boží milost. Ale já myslím, že nemáš tak docela pravdu. A já si myslím, že mám pravdu. Už tady byl nějaký Vandrák. Já vím, Martin Kabát. No, taky jsem ho poslal do patřičných mezí. Proč si mu raději neporadil? Neporadil? No. Protože na lidi musí být přísnost, proto jsem mu neporadil. Mrskat je metlami železnými. No, Anděli, s takovouhle sentimentalitou bychom to daleko nedotáhli. V pekle se to smaží, peče, hopsa hej. Nikdo z pekla neuteče, hopsa hej. Našinec má dobrou vůli, dávám pěknou porci smůly. Budete tam pěkně v teple, hopsa hej. Šup dušínka, jste v pekle. Hopsa hej. Pan Kabát. Úctivá poklona, pane Kabát. Úctivá poklonička. Co pak dělá vaše ctihodná vestička? A co vaše velictěné kalhoty, pane Kabát? Měl byste si je dole pořádně uvázat, protože až vám srdce spadne do nohavic, mohlo by vypadnout a třeba by se potlouklo. Jen ty si na mě pozor, ty ďábelský zmetko. Nebo tě chytím za ocas a utrhnu ti prdel jako čmelákovi. A vy jste začantročili ty opisy, co? Pane Kabát, ražte rovně a za rohem doleva. Opisy jsou v pekle. A kníže Belzebub už si na ně poručil koženou vazbu. Teď už čeká jenom na to, až mu za tím účelem přinesete svoji prasečí kůži, pane Kabát. Můžete hned. Audience je každý čtvrtek od 3 do 6. Taky, že si tam dojdu.
Rovně a doleva. Zmys nebo tě! Rovně a doleva. Už zase, je to tady. Šert mi pije krev. Jeho chvíle teprve přijde. Teď mám jiný věci na starosti. Loupežníku, polez ven! A který bídá si to tady na mě otvírá hubu? Však už je znáš, jen polez. To seš ty, dragoune? Tak co? Přespal s čertově mlejně? To se ví, přespal. Hrál si čertovský mariáš? Když by mi obě ruce upadly, jsem to vzal do rukou. Lord Hadry prohrál duši, co? Kdyby jen jednu, já prohrál rovnou 2. Je? A co teď budeš dělat? Co? Asi si tam pro ně budu muset dojít. Martine, to je k ty prohranej duši chceš dát ještě tuhleto tělo? Aby to měli pěkně všechno pohromadě? A teď já neprohrál svoji duši, ale 2 spaní holubičky jsem strčil peklu rovnou do chstánu. Jsou ženský? Jo, ženský, malý a úhledný. Martine, co je ti po ženských? Ženský jsou falešní tak jako tak a do pekla spadnou. Ha! Zůstaň pěkně doma a buď rád, že jsi v suchu. Jo, loupežníku, když já nejsem v suchu, ne? Spát nemůžu, mě trápí svědomí. Ty kdyby si svědomí měl, tak by si taky věděl. Ty, Martine, co je toto svědomí? Není to takový ten pocit, jak to člověka celého svírá, spát nemůže, jíst nemůže, tam to taky nemůže. To je přesně mnou. A proto já do toho pekláky musím. No, a já kvůli tomu budu muset na starý kolena nechat tyhle svý živnosti. A nevím, čím to je. Já jak někoho přepadnu, oberu. Ten dotyčný mě, ten samý večer ještě přijde v noci straš. To dřív vás nebejvalo, kde pak? Dřív jsem spával jako bukvice. To až poslední dobou to jde se mnou takhle z kopce. Jen kdybych měl nějaký jiný živobytíčko. No poslouchej, loupežníku, ty by si mohl z fleku dělat mlynáře v tom čertovém mlejně. No a nemusíš tam ani spát, když se bojíš. Od rána do večera toho semeleš, havaděj. Martine, já řeknu živobytíčko a ty hned myslíš na práci. Svobodek, zrno by si zasejpal, mouku vymetal, Vantroky tahal, mleňský kolo vyspravil, kameny otesal, a děravou střechu šindelem pobyl. a zábradlí tam mají špatný, to by si taky zasloužil tvoji pozornost. Martine, ty jsi blázen. Blázen! Martine, víš, jenom proto já se dal za mladá na to loupežnictví, abych nemusel nic dělat. Podle tělo na práci stavěný není. Ha! No dělej, jak myslíš, loupežníku, já ti chtěl jenom poradit. Pěkná hrada. Ale, když ti to tvoje svědomí nedá spát, tak si dej na čas od toho přepadávání pokoje a uč mi ten svůj kej. Martine, to mi ještě ty chceš fušovat do řemesla? A kam tě vede slepá vášeň? Teď ti říkám, že musím do pekla. A ta moje duhovka je slabá na tu pekelnou bránu. Ach tak. Martine, když je to tak já tě ho teda půjčím. Tak tobě práce smrdí, Holenku. No jenom počkej, až se vrátím. Však já ti to osladím. A to teprve se naučíš řmet v haju. Martine, umíš s tím zacházet? Počkej, vyzkouším. Když by si mě tím zabil, je-li to jedno. To musíš mít ten správný grif. Sleduj. A je, to bylo Poustevníkovo. No, A radši už mi to půjč. Martine, Tak loupežníku, drž mi palce. A s boží vůlí 10. Pánem Bohem. Martine.
Beru tu mám tlouci, než se ti udáči otevřít. Radši odpustit, pane doktore. Co ti, ňupe, aspoň tady nedělí ostudu. Já jim to říkal, že to nic dobrého nezejde. Drží se mě jako klíště. Já ti dám, ty Těžká. Poklamat chudý postilý děvče. Co bude s veselkou? Mluv ty. Hátrníku nebo tě vkuránu holejma rukama už ty. No bude to. Mlčíš, káčo hubatá. Jak se hned nespustíš o mezulána, dám tě napíchnout na vidle a posadit do hravýho uhlí. To bych ráda věděla, co oni se tady rozčilujou, pane princ. Vy nejste můj ženich, tak do téhle záležitosti nemáte co mluvit. Kaťko, já taky nejsem žádný ženich. Říkáš, že nejsem žádný ženich. No mě to ještě včera šmajchloval, že jsem nejroztomilejší stvoření pod sluncem. Že mě v jednom kuse bude nosit na rukou. No, Sundejte jí z toho hňupa, nebo ho ta fúrie uškrtí. Zas, hoš! Ani hnout! A co ty? Stávej, nekňubo! Tak mluv! Počkej, já se trochu vydechnu, jsem se celý schvácenej. Nemusel si bejt, divy, zdržel slovo! Co bude s tou chalupou, co jsi mi sliboval? Strčte tu ženskou někam za mříže. Nebo ať je od ní plný pokoj. Jedeš! Ne, doktor Belial, musíš s nimi hned mluvit. Se dáš jakého občanstvu? Konej ten rozkaz skáče. Táhni, nebo ti podnu, táhni! Ještě táhni! Já vám dám! Zález po ten stůl a nic se nehni! Co ty? Já to zapotřebí. Nemáš! Kde jsou ty právě ztračeny? Kde je těch 40 dní, co to vyzvoval? Ty dělal se špatný ženík. Se mnou radosti neužiješ. Ti dám, že neužiju! Nemocama jsem celý prolezlý. Ve středu měl suchý loupání. Loupání? A patik trápivá má redekma. Já to nebudu! Já to nebudu! A pivo mi sviděla, všecko. Každý šestak, který ulovím, hned propiju. A když přijdu domů, na doby třískám a... Já to taky třískám! Kde je ta chalupa, s který mě má přecházet zrak? Kde jsou ty krávy ztračeny? Mluv! Ty mluvíš pořád dokola. Ty sama kráva, sama vyříce. Já jsem chudý jako kostený, víš? Já jsem ti lhal, protože mi to doktor Sorfenus nakázal. A to víš, představuješ se poslouchat muší. Nakázal doktor? No, doktor. Takže žádný krávy ztračeny? Ne, žádný krávy. Žádný polet? Ne. Žádná veselka? Nebude. Tak to mě držte! Jsi to něco Nebej to tu chceš, Jerude, prosím tě, nebej! Metku pekelná! Nechci to oni, že jsem starým žertem! Táhni zpátky, nechci tě ani vidět! Tak, ale já se odsaď nehnu, dokud si toho ženicha nenajdu! Pojď se, Radu! Čím se živíš? Nedám mi kráča, já jsem šli samej dluh. Já ti dám dluh, táhni ty! Pojď sem! A mluv! Ženatej, svobodnej, nebo co? Dobec, Kačenko, ženský už nemudrápe! Táhni, kdo si přijdu až nakonec. Pojď sem! A co ty? Uživíš poctivě ženu? Krávu! Já ti dám, že chrápeš, uživíš poctivě ženu! Krávu! Táhni! Všichni jste od toho doktora navedeni. Všichni! Ale já vám povídám. Já se odsaď nehnu, dokud si toho ženicha nenajdu. A basta. Fuj, to byla cesta. Zaplať pánu, že už jsem tady. Hele, ho čerta plesnivýho. Tak ty mi jdeš zrovna do rány. Ježišmarja, Káčo, co ty tu děláš? Co já tu dělám? Žádný vytáčky. Já jsem tu skrze toho ženicha, co se vám na něj dala písemnou žádost. Holka nešťastná, tebe to vdávání ani v pekle nepřešlo? Peklo, nepeklo. Jak nedostanu ženicha, budeš si mě muset vzít sám. No, když nás dva nečeká nic horšího, budiš. A ten mlejn patří tobě.
Káčo, hloupá, co pak já jsem čert? Já jsem obyčejný člověk, z masa a krve jako ty, Martin Kabát. Já nejsem žádná vesnická hloupá nána, tak to zase ne. No. Jestli nejseš čert, huš! Tak tu přede mnou udělej pěknej, poctivý křížek. Pravou rukou a bez ušklejvání, abych ti mohla věřit. Huš! Jestli to ještě svedu. Namilče duchu, on to opravdu není žádný čert. Co tady teda děláš? Ti to povídám. Jdu za doktorem Solferdem. Jenom mám strach, jestli není později, když už si v pekle. Princezna je tady taky? I kde pak? No to nemá ten fortel, co já. Když ten její začal při veselce před svěcenou vodou utíkat, padla do mdlup jako špolek. No za to já! Jo, když ten můj chtěl si to necháme. Chytla jsem se ho a nepustila až tady. Tak to by nemuselo být později. A jak je to s tvojí duší, Káčo? Tak tu jsem si ještě neohledávala, ale troufám si tvrdit, že je na tom správném místě, jak se sluší a patří. To rád slyším. Vydrž. Kde je doktor Solferd? Já ho nevídám. Tam se vás podruhý. Kde je doktor Solferd? V Povedlovém zámku na Prkénej hoře. Přebírá tam kravský lejna od kobylinců. Tím prvním tě prej nakrmí ve svátek, tím druhým ve všední den. A teď toho mám jako radost. Naposledy si tě ptám, kde je doktor Solferdus, nebo uvidí. U nejvyššího Belzebuba na konferenci. Tak vidíš, že to šlo. A nakonec po dobrý. A my už se o Káču najdeme. I kdyby nás to mělo stát 20 let života. Jdeme! Jdeme, Martine. Blamáš, vaše veličenstvo? Doktor Solferdus je zbrký modernista, to je to. Do všeho se žene hr a pak za mnou uteče. Představte si, že si chtěl vzít nějakou princeznu a kněz ho přitom pokropil plným kropáčem. Fuj, svěcené vody, to byla ostuda. No to jsem zase leze. Je to tady. Hluboká poklona vašemu veličenstvu. Právě jsem se vrátil z revezní cesty po světě a spěchám jeho temnosti podat čerstvé zprávy. Tak vy nám nesete zprávy, pane kolego, ale my už jsme o té vaší ženitbě slyšeli. To byl nepříjemný malérek, že? Milý doktore, byli, ale víte stejně dobře jako já, že to téměř nic neznamená. Úpisy na 2 duše mám v kapse, ať už svatbě došlo nebo ne. Ale přináším jeho veličenstvu mnohem závažnější zprávy. Provedl jsem náhlou revizi filiálky B 3456 v katastru království Mezulány a poměry, jaké jsem tam zhledal, jsou zkrátka groteskní a absurdní. Myslel jsem, že mne vztekne na ní mrtvice, když jsem narazil na 2 předpotopní hňupy, který s primo rafinovanou blbostí provozují strašení. Vy jste byl vždycky pesimista, pane kolego. Ta filiálka má docela slušné výsledky. A vy jako vůbec rozumíte, co to tady vypráví, Beliale? Ale to není ojedinělý případ. Pokud jsem dobře informován, dobrá polovina našich expozitur je ve stejně žalostném, ne-li ještě katastrofálnějším stavu. Vy jste prostě zaujat proti mému způsobu administrativy, pane doktore. Ale pánové, vy jste samá administrativa, si máme dost uhlí a máme čím topit, to nezajímá nikoho. Nemohu to před vámi déle tajit. Vaše veličenstvo. Peklo zkrachuje, půjde-li to takhle dál. Nebuďte falešným prorokem, pane kolego. Peklo je přece věčné, jak račte vědět. Ale za chvíli to budem z bídy louskat čváby, nestane-li se náprava. Kdybyste nebyl tak zatvrzele konzervativní, mohli jsme již dávno obsadit naše filiálky novou, moderně školenou generací z pekelné akademie. Moje žadstvo je vzdělané, obchodně zdatné, honěné v psychologii, společensky jisté ba usilňující. Bývaly doby, kdy čertu, krom jeho vlastní chlupaté kůže, stačil pekelný smrad a pouch.
Vy sem teď zavádíte smoking a psychologii. Ale přes veškerou psychologii nemůžete zabránit tomu, aby si vaši absolventi, notabene vyznamenaní, nedali uzmout úpis obyčejným vandrákem. A co koks? Máme dost koksu, Beliale? Jistě, veličenstvo, minimálně kilo tam ještě zbylo, nemusíte mi to bavit. To jsem moc rád. Máš rád koks? Sulfur, ne? Dle vašeho rozkazu, jeho temnosti. No, jenomže uhlí je prostě lacinější, no. Všechno je v pořádku, vaše veličenstvo. Aha. Jste klevetník a pomlouvač, doktore Beliale. Soustavně mě odčerňujete před jeho nejtemnějším veličenstvím. Pro každou lapáli. Nekřičte tolik, pane kolego, jeho veličenstvo právě ráčilo usnout po tak namáhavé konferenci. Souferne, pozvi se kde jsi. Však já si ti najdu, kdyby jsme za 7. zámkama schovanej. Kdo má to drzost mě zase budit? To je vaše záležitost, pane kolego. Račte. Kdo nehledá? Tady je ten doktorský fixlíř. Zpátky zemský červé, si tě nám rozčtvrtit zaživa. Tak to obyčejně bývá, že šejtíř na ošizení ještě huláka. Ale já se vám jen tak nedám. Po druhý už mi rohlíkem neopije. Co tady chce ten zemský čer? To je taková menší aferka tady kolegy Sulferna, vaše veličenstvo. Doktor Belial poněkud přihádí, vaše veličenstvo. Vypadni a počkej před síni. Už jsem vám říkal, že se odsaď jinak nehnu. No a že jsem tak smělej. Kdo je tady ten starý pán? To je jeho veličenstvo Belzebu, kníže pekelné, padni před ním na kolena vandrákou a klaň se jeho velebnosti. Jenom ne tak z hurta. Já se na to parádí trošku moc tuhej v koleno. Ale jestli je to do kníže pekel, to se mi tuze hodí pro moje úmysly. Co to říká ten člověk? Já vám to teda povím. Žaluju tude na doktora Sulferna, že ukrad z kapsy mýho kabátu 2 úpisy, který mu nepatřily. Ale pane kolego, kapsářství také patří do psychologie. No a jestli jde o nějaký žaloby, tak já bych měla taky tu za jednu velkou stížnost skrz tohohle pana doktora, víte? No, Káčo, mlč, teď musím mluvit já. No jen abys mluvil chytře, Martine, protože jestli nedostanu ženicha, budeš si mě muset vzít sám. To je bordel. A to se povedlo. Připravil jsem konkurenci o 2 líbezné dušičky. A tihle pozemští červy si myslí, že si před jeho nejtemnější milostí něco vyprotestují. Moment, dušičky? No, kdo pak tady mluvil o dušičkách? No, to dušičky se. Nemohu to před vámi dále tajit. Získal jsem peklu 2 duše. Zde jsou oba příslušné úpisy, přijeli si vaše veličenstvo je prohlédnout. Martine, pro boha živýho, vždyť jsou to ty naše psaní. Sláva ti, Sulfurne, sláva, ty jsi pašák, pašák. Už vás mám, holubičky moje krávy. To je sláva, to je sláva. Udíkej rychle do světa, Sulfurne. Přines víc duší, víc miliony. Ať schramsnu celý svět do tý svý klavy. Dej se mu, nebo... Sádoliku, měste banto! Káčo, honej vidle, čarujou. Ještě se to pálí. Tak vidíš, hlupáku, teď si beze zbraně. Pacholci pekelní, pojďte si pro něj, hoďte ho do nejhravější peci. Držte! Klid, pane kolego, nesmíme trpět taky nemístní rámu. Ostatně jeho veličenstvo právě zase ráčilo usnout. Teď zase já vám ukážu kus své psychologie. Martine, Martinečku, jen mě zachraň, já se polepším, ale zachraň mě. Neboj, Káčo, neboj. Provůme se v klidu, pane kabát. Vy máte tu lestek na doktora Sulferna, vidíte? Jaký je pak vztek? Teď je to docela obyčejný fixlíř. Jenže situace s dušemi se poněkud změnila. Ty úpisy už nepatří Sulfernovi, nýbrž jeho veličenstvu Belzebubovi. No tak, v tuhle chvíli ještě pořád patří mě. Jen klid, pane kabát, patří vám. Ale vy je dobrovolně odezdáte mně, jako jeho zástupci veličenstva. Pokud se nemejlím, taky nebudu vzdát. Ani vám,
ani samotnému Aci Jáblovi. Ale vy je odevzdáte, pane Kabát, ve vlastním zájmu. Podívejte se. My vás máme docela dobře v rukou. Když budeme chtít, dáme vám okusit trápení pekelný. A to byste přece nechtěl, pane Kabát. Trápení má každý člověk strach. No tak já z nich strach rozhodně nemám. Do dnešního dne jsem strach neměl a troufnu si říct, že do svý smrti už to bez nich taky vydrží. Ale jděte, to jste zajímavý člověk. A co když vás dáme zaživa srdce z kůže? Přece nebudete takový pošetilec, abyste obětoval sám sebe kvůli 2 daremným ženským duším. Udělám vám docela reálnou nabídku. Vy mi dáte úpisy a já vám zaručím bezpečný odchod na svět. Tak, moje zdravá kůže je to poslední, co chci v tuhle chvíli retovat. Jenže vy jste idealista a romantik, pane Kabát. Ale idealismus se nevyplácí. Posvěďte to zdravým rozumem. Proč vám záleží na těch ženských? No, proč? Protože my lidi bychom si přece měli pomáhat. Ale udělal jste přece, co jste mohl. Teď jste podlehl přesile a za to nemůžete. Musel jste se vzdát, protože nic jiného vám nezbývá. Vzdát a zaživa? Martin Kabát se jak těživ nevzdal, to si pamatuju. Martine, ty jsi přece jenom muž, u kterýho může mít holka zastání. Tak vy nám ty úpisy nevydáte, pane Kabát. Už jsem řekl, nevydám. Ta vaše psychologie je také chabá, pane kolego. Já panu Kabátovi rozumím, úpisy nechce vydat, protože nemá strach. Až bude mít strach, tak je beze všeho vydá. Věc je jednoduchá. Teď ukážeme panu Kabátovi, co je to strach. To jsem sám zvědav. Martine, nedej se. Oni se tě bojejí. Kdyby se tě nebáli, tak s tím nebudou dělat takový serepetičky. Nedejte na hloupé ženské řeči, pane Kabáte. Vy jste přece člověk moudrý, leda zde jste v světě byl a leda čeho oskusil. Ale já si vám dovolím ukázat věc, jakou jste ještě nikdy neviděl. Říkáme tomu lože vyvrhelovo. Znamenitý přístroj, uvidíte sám. Byl speciálně konstruován našimi předními odborníky pro ty nejzatvrzelejší případy. Vědecký zájem mne ponouká, abych jej vyzkoušel právě na vás. Ba ano, už je tomu tak. Pokud nám nevydáte úpisy do 3 minut, budete se snažit na onom znamenitém loži. Dron devaro trento pando, račte se podívat. Prosím, pane Kabát, za podívanou se u nás neplatí. Ukážou. Máte tam nějaký silný tabák, když to i tuhle káču porazilo. Co tomu říkáte, pane Kabát? Už máte konečně trošičku strach? Musím vám říct, že poprvé v životě vidíte Martina Kabáta, jak má strach. Tak prosím, úpisy sem. Přece není možný, aby něco tak strašného na živých lidech. Než napočtu do 3. 1, 2, 3 a basta. Děvčata nešťastný. A ne. Tohle je to vaše umění. Člověka zbámutět, zpitomnět, udělat z něj ústrašenou malou ovci. Ale já se vám jen tak nedám ho. Opisy jsou zničený a se mnou si dělejte, co chcete. Roztrně to jako háda! Pachouci pekelní, chopte se ho! Co tady chce ta bílá vrána? Martine Kabáte, ty jsi člověk spravedlivý a mému pánu se v tobě zalíbil. A tobě souhledné Abeliale, co nejpřísněji nařizuji. Propusťte Martina Kabáta v pokoji. To je zásah do našich práv. Páka se nás přidá. Nepropustíte si Martina Kabáta dobrovolně,
Časa Dragonská, kamarádi, šavle ven, tak na mě pánbu přece jenom nezapomíná. K nám padla mlha. Moc hadry. Tak ono se mi to opravdu nezdálo. Já v tom pekle doopravdy byl, ale ten anděl nebeská mě z té šlamastiky vysekal. A je, ale Káča tam zůstala. Ale co? Hlavně, že tam nenechala svoji duši. Se svým tělem musí nějak poradit, aby nedošlo k ouhoně. A hele, teď já jsem zrovna na tom místě, kdy mi chtěl ten pachulek loupežník tenkrát na strach. No počkej ty, je a moje hůlka. No počkej ty, Jelimane. Teď ti to zase uplatím já a nebudu na tebe muset dělat ani ten zlej kukuč. Hej holá, loupežníku, polez ven. Já nejsem žádný loupežník. Já si tady jen tak přemýšlím. To jsem já, Martin Kabát. Uháním k tobě rovnou z pekla. To seš ty, dragoune? Co to meleš? Jihlavanku. Oni pěkný. Kdy? Kam si dal ten můj obušek, co jsem ti do té lapálie půjčil? Pro Krista pána. No na ten obušek jsem v té lapáli dočista zapomněl. Leží tam na zemi uprostřed Belzebubový světnice. O ty jsi to vyved, Martine. Teď byl památeční. Ale já ti vyřešu novej, jestli budeš chtít. Jenom nevím, jestli o to ještě budeš stát, až ti všechno vypovím. Co mi vypovíš, Martine? Kamaráde, radši bych měl držet jazyk za ústa, aby se ti o srdí náhodou neutrhlo. Ty jsou ti tam na tebe připraveni. Ne, Martine? No v pekle. Martine. Já, když jsem viděl tu tvoji postel, co tam na tebe mají. Postel, Martine? Bodeť. To je ti postel. A poslouchej. Když jsem na ní jedním očkem mrknul, celý jsem se spotil. Ty, Martine! Když jsem se na ní oboma očima podíval, tak jsem se ani neptej. Martine! No to je ti hrozná postel. No ale co víc? Nad tou postelí je napsáno Sarka, Farka, Mornice loupežník. Martine, co pak oni mě tam za jménem? No Bodeť a za každýho zamordovanýho ti tam připsali jednu tlustou černou čáru. Martine, nelži! Čestně. Já jak těží nikon, ne tento. Jásku mordíři, ty jsi sám říkal. Ale to já vždycky jen tak říkal, aby šel ze mě větší strach. Já každému holí namlátil, kapsy zobracel, ale zamordovat, Martine. Vždyť já na Vánoci kapra přemlouvám, aby se utopil. Jo, kamaráde, to máš těžký. U nich si jednou mordíř a to už ti nikdo neodpáře. Martínku, Martinečku, ty mě budeš muset pomoct. Na to já jsem slabý, kamaráde, na to já jsem slabý. To si budeš muset najít někoho chytřejšího, než jsem já. Chytřejšího? Martine, kde mám si někoho chytřejšího? Tady, teď se na ně podívej. Martinečku, já udělám, co budu, co si řekneš? Já se budu po kolenou plazit, budu trávu žrát, stromy ohryzávat, lidem budu nohy líbat. Martinku, prosím tě, dostaň mě z toho nějak. Teď ti říkám, že jsem slabý. Musíš najít někoho jinýho, staršího třeba. Martine, poustevníka. Poustevníkovi já jsem jak těží stéblo přes cestu nepřiložil. Zkusit to můžeš. No. Záleží, jakou má paměť. No, uvidíš. Poustevníku! Poustevníku! Uj, ty Tondo, to je legrace.
teď by tady měl být ten kluk křídlatá nebeská, aby viděl, jak umím hrát loupežníka ke kříži. Martine, ty mě voláš. Ráčej odpustit anděli, ale já jsem si na nich jen tak vzpomněl, že by při té legraci neměli chybět. A ty myslíš, Martine, že je to legrace? No odeď, nalhal jsem loupežníkovi. Ale vůbec si nelhal, Martine. Ani drobátko ne. Co? Jak to no? Přece. Loupežník opravdu přijde na lože Vyvrhalovo. Co pak o tom? Chlap špatná to je. Leží na něm přetěžké viny. Hřbet mu zmalovat na modro, až z něj bude cákat krev, ale přece jenom, co je moc. Jak to myslíš, Martine? No jak to myslím? Víte, já bych ani nemohl spát, kdybych si představil, že ten pacholek leží na tom lože v Vyvrhelově. Ale víte, z tebe samotného chtěli. Jo, chtěli, ale to byly bestie, šelmy nelidský. Přece jenom, anděli, co my s tím uděláme? Už to mám. Leď tam nahoru, padni na kolena před tou nejvyšší instancí a že, jestli jde o nějaký ten trest, že jsem ze vším svolnej. Jenom tu pekelnou poslať odvolají. Že jsi to ty, Martine, už letí. Děkuju, anděli. Trápení s pacholkem. Martin, ten mě hnal. Kamery po mně házel, když jsem neběžel dost rychle. Nezapomněl, viď? Já jsem si to myslel. No loupežníku, padni na kolena a pluž hlavou vozem. Já jsem tu tvoji věc znal k vyšší inštanci. No pak. Ale jeden můj známý, anděl nebeský, za chvilku tady bude. Martine, anděl? Anděl nebeský. Anděl nebeský tady? No, od tvých chalupy. Martine, takhle on mě nesmí vidět! Ne! Martine, anděl! Nechcem zpátky! Já zkusím něco! Ne, tam budu! Loupežníku, čekáš dlouhou zimu, ne? Ježiš Maria, že vám vykrat ten kontejner pro tu charitu. Anděl nebeský, říkáš? To je vrstev. Martine, bude to takhle lepší? Krásku, modýři, teď ty vypadáš jako družička. Martine, náš pán tvé žádosti vyhověl. Klekni hříšníče a vyslechni úradek Boží. Chceš-li svou vinu usmířit, zůstaň klečet o hladu a žízni na místě, kde konal své ohavné činy. A pros všechny lidi, kteří půjdou okolo, aby ti pro smilování Boží odpustili. A jak tady má dlouho ten pacholek klečet, anděl? Křivdí lidem. Proto mu může odpustit jen člověk ukřivděný. Najde-li se člověk tak milostrpný, že zapomene na vlastní utrpení, skloní se k loupežníkovi a řekne: vstaň, já ti odpouštím. Tehdáž se mu dostane milosti odpuštění. No. A co když nikdy někdo nepřijde? Musíš doufat, že přece jen přijde. Nepřijde. Nikdo nepřijde. Tak to budeš klečet na věky věky. No nic, anděli, tak já se budu pomalu loučit. Martine, a tobě náš pán vzkazuje. Za svoji statečnost si můžeš vyslovit 3 přání. A každé z nich ti bude rázem splněno. Že Pánu Bohu děkuju, že mě stál za řeč. Tak s Pánem Bohem. Bohem. Lidičky zlatý. Je tady někdo, kdo by mě odpustil? Prosím vás, odpuste mi ten zájem. Miláčku, odpust mi všechno, co jsem ti udělal. Vy mi neodpustíte, ne?
fňukáš ty hňupe, to je hnusný. Co? Ne! Jo, to by se ti líbilo, abych přišel. Ty jsi mě tady vlastně taky přepadl. A to by si chtěl, abych přišel a řekl, já ti ty mrcho vošklivá odpouštím. To by se čertová babička 3krát v hrobě musela obrátit, abych ti to řekl. Ty jsi přepatej dišperandu. Za to tady budeš klečet. Na kolenou si mozoli uděláš. Já už je tam mám. Lišejníkem obrosteš. To by pomohlo možná. Ale tu postýlku, tu si stejně zasloužíš. Stejně se jí nevyhneš. Už jí v pekle vyhřejvaj na správnou teplotu, víš? No jo. A dostane se na ní. A dostanete se tam vy všichni. Protože já znám to zatracený lidský plemeno. Já už se na to nemůžu podívat. A ani poslouchat. Plašíš tady Krakonošovi zvěř, už se mi stěžoval. Poslouchej, loupežníku. Opravdu jsi mi tenkrát chtěl na banči. Chtěl, Martin. Já jsem každému na banči. A teď si viděl, že nemám žádný peníze. A tak já jen tak jako ze zvyku, no. Já jsem každýho tak jako vždycky nejradši přetáhl přes hlavu. Ale? A že ty bys mi nabančili pro tu fajfku tabáku, co jsem měl sebou? Nabančil, Martine, nabančil. Do modra bych tě spákal. Že ty bys mi nabančili pro tu fajfku tabáku, říkáš? Ale jo. Já i bábu Asi moc! Au! Jau! Martine, co tě to popadlo? Au! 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 To bolí! Au! Martine! Pomoc! Pomoc tady! Au! Martine! Martine! Au! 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 Nezařvi! Au! Chtěl jsi zmlátit Martina Kabáta! Co? Au! Já to změním! Au! Au! Chtěl jsem zmlátit Martina Kabáta! Tak. Teď už nikdo nemůže říct, že jsme domluveni. Tak loupežníku, aby si věděl, tak já ti teda odpouštím. Nemůžu. Počkej, Anděli, kam ho vedeš? Dostalo se mu milosti a odpuštění. No, to už má teďko jako všechno dobrý. Tvou zásluhou, Martine. Dobrý. No tak to teda ne. Já s tím mám docela jiný omysl. Ale já už ti ho nemohu vydat, Martine. Anděli, nevydal. Leda by to bylo jedno z tvých přání. A taky, že je. A teď pojď, ty pacholku. Ne! Uvidíš, co je to pokládá. Anděli! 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 Ne! Anděli! A jestli pak víš, kam ti ty pacholku vedu? Že ty mě, Martine, vedeš do čertova mlýna, abych tam dělal mlynáře. Už jsem ti tenkrát nabízel, pamatuješ? No? A nechtěl jsi. Nechtěl. Ale teď už bych to, Martine, třeba i vzal. Já vím, takhle, zrno zasejpat, No, mouku umlít, no, bandrovky trošku popatáno. mlejnský kameny otesat A šindelem bych i střechu opravil. a večer si lehnout, No, hodit nohy na záda, zapálit si fajfku a nic nedělat, víš? no, Tak to ne, kamarád. ne? Vidíš, tamhle to kolo? Martine, to myslíš vyspravit, viď? Jiné ne, to myslím roztačit. Alo, Martine, alo, Martine, to mrcha celá rzatá, veliká. Martine, to nepůjde. ale půjde.
Čím víc budeš točit, tím dřív ti des odejde a líp ti to... Martine! To vůbec nejde! Oni to tam snad drží na druhé straně, nebo co? Vidíš, Anděli, to je pokání podle mě. Martine! A ber. Tak tady je. S Vandrákem se tu toulá po lese, to je mi pěkný pořádek. A otec školastik. Proč pak se zlobíš, otče školastiku? Že jsi čím dál tím nepřesnější. Dříve si chodil po lednímu a teď už je skoro snad na klekání a můj chleba nikde. Nezlob se. Otče školastiku, dnes dopoledne jsem nemohl přijít. Měli jsme neby velkou slávu. Musel jsem do kůru zpívat Hosana a Aleluja. Jaká pak sláva? Dneska je docela obyčejný všední den. I kde pak? U nás byla velká slavnost. Vzpomínáš na ty 2 dívčí duše, jak jsem šel za ně prosit našeho pána? Jo, princezna s Káčou. Doufám, že už je olizují plameny pekelné. Ale vůbec ne, abys věděl. Byly vyrvány pekly. A jestli se to ještě neskazí, zůstane jim nebeská brána otevřená. Cože? Těm nemravám? Anděli, co to blábolíš? Kde pak? Tady kamarád má docela pravdu, poustevník. Mravy. Necudy holky nestydatý. Do stejného nebe jako já, otec školastikus? Já se z toho zblázním. Ne, to nebyl Pán Bůh spravedlivý. Ďábelská pýcha z tebe mluví, poustevníku. Nekřesťanskou zpupností si hodil svou duši. A ještě bys druhým záviděl milosrdenství Boží? Nejhorší neře s tebou cloumá. Vstupte mocnosti pekelné. Jediným slovem si zavřel cestu do nebe. Chopte se ho. Do pekla s ním, tam ať se kaje. Anděli, zadrž. Podvolej tu pekelnou cházku. Jaké máš přání, Martine? Víš, mě je líto, že tady ten mlejn běží na prázdno. Hele. Kdyby tady tak byla pěkná hromádka pytlů s obilin, tak by poustevníku šel pěkně každý vzít na ramena, odnést tahlu na zásyp. To by bylo teprve pokání. To je moc dobrý nápad. Pojď, poustevníku, a dej se do práce. Je. No šipšu. Tak, Martine, oba si je rozsoudil. Jsi spokojen? Inu, Anděli, byl bych. Ještě kdybych tadyhle do fajfky měl co nacpat. Staniš se. Je. Nekec. Tak abych se pomalu vydal domů. Už jsem přece jenom na tom světě toulám nějaký pátek a začalo se mi stejskat. Martínečku, přece jenom jsem tě dohnala. Martine. Ježišmarja, Káčo, kde se tady bereš? Celou cestu z pekla za tebou utíkám. Ty můj zlatý Martine, já už se od tebe celý život nehnu. Káčo, neblázni. Co bys si se mnou počela s mojí tuláckou náturou? Na zaženu si mě musíš vzít. Však si mi to vprostřed pekla svatosvatě slíbil, Martine. Já bych tě láskou uškrtila. Anděli, kamarád, pomoc. Martine, ty už mě zase voláš. Prosím tě, zbav mě ty Káči. Je to moje poslední přání. To já už nemohu, Martine, na přání už je pozdě. To tvoje poslední přání byla přece fajfka tabáku. Člověk vypustí jedno nerozumný slovo z huby a... No. Loupežníka jsem před peklem zachránil. Poustevníka, jak bys měl. A teď ho s tebou, ty Káčo hubatá, budu mít já sám. Martine!
publikum. Měl jsem čest již po 6. absolvovat tuhletu hru, když opomenu všechny zkoušky, které jsme s tímhle ansáblem tady během 2 let absolvovali. Dneska jste na posledním představení téhle hry, možná se k ní někdy vrátíme jako pamětníci, ale neočekáváme, že by to v nejbližších 1 roku bylo. Ale oni už nechtěli. No my o školních prázdninách už tady asi nebudeme. Nebude. A proto budu děkovat všem, dal jsem si na to papír, protože nás je hodně. Nebudu jmenovat manželky, tedy svoji jo, ale manželky těch jiných herců a jejich rodinných příslušníky, kteří se všichni podíleli na téhle hře, protože to je spoustu času, spoustu večerního zkoušení, spoustu odříkání, spoustu dětí v útulcích a podobně. Takže na prvním místě budu děkovat Martinovi Kabátovi alias Martin Krátký. Otec školasty Honza Zima. Pepa Rákos. Esperanda Tomíka Hajna. Marečná Káča. Karolína Svatošová. Solfernus. Lukáš Kupka. Daniel. Honza Marek. Helzebuk. Míše Pekelný. Jitka Stefanová. Omnivor. Václav Ohar. Karboru. Ondra Mezera. Tady máme Anděla. Iva Holešovská, Tomáše Svatoše jako Huberta, nezapomeneme na Boníka, to byl ten malej s tím ocasem. Zvláštní poděkování naší kostymérce Aničce Rosivkový, který nás oblékla. Pardon, ale je to tady. Zapomněl jsem na holky Štefanový malý čertíky a nicméně není malý krolík. Kulisy ty nám namalovala Zuzka Sombáty a s Petrem Sobotovičem. Rekvizity nám vyrobil Václav Hajný a Děda Mezera. Živou hudbu zprostředkovala Lenka Musilová. Nepouštíte k ní, děti má 40 horečky a stejně tady sedí. A maskérka, ta, co z nás udělala to, co z nás je, Olga Oharová. Mimořádné poděkování, a teď to přijde na ten závěr, mé ženě Haničce, která nevím, kde je, tamhle, která nás zaštiťovala svou nápovědou. Nezapomenu ani na Ivču Mezerovou, která s náma ty 2 roky prošla a dneska tady s náma je, i když není. No a celému ansáblu. No na někoho si asi zapomněl. Jo, sorry, kluci tam nahoře, vy nejste vidět, protože na mě svítíte. Jarda Mezera a Lukáš Krátký. A ještě na někoho se zapomněl. No na sebe si zapomněl. Ne, Inspicin, Marcelka Krátka. Omlouvám se, je toho moc. Za mě se loučím a slibujem, že začneme trénovat něco jiného. Co to bude, ještě uvidíme. Děkujeme moc.